Jo, vítám vás u dalšího videa. A dneska budeme hrát Survival Games. A hrajeme teda zase na Hypixel. Já teda neznám zatím žádný jiný server jako na minihry. Na nějakých jsem byl a potom jsem mi zase vymazal, takže jako... A budeme hrát za chvíli 11, 15, 16, 11, 18, 24, 19, 20, 21, 22. Bude se to, no, tam vidíte můj skin. Jak se týmuje, to se mi moc nelíbí. To se ještě hezká. Dík. Tuhle mapu jsem to ještě nikdy nehrál. Docela hezká. Tady je tam les. Co? No tak vidíte, já si začnu vybírat částky. Oni mě zabijou. A dneska ke všemu jsem ještě šíleně unavený. Takže budu to něco jiného. A jako... Já si to jen tak krásně vybírám částky. Mě to sebere. Takže, jak vidíte, nešlo se mi připojit vůbec, i když jako internet mám 4čárkový, mělo by to být v pohodě. Tak to je jedno. Tak, abych natáčel jenom Minecraft, tak jsem se rozhodl, že budu natáčet i nebudu taková teďka docela populární hra, no jako všichni asi budete znát prostě Kulička. Tak a teďka právě hraju. Vlastně jako jsou tam různě taky trochu menší minihry, dalo by se to říct. A teďka hraju fotbal, nevím, proč se mi tady nezobrazuje. Já jsem se připojil a už přesně končí hra, no. 3, 2, 1. A jo, vyhráli jsme, takže první hra nic jsme neudělali. Tak tady v pravém horním rohu vidíte ten status, tamhle to je branka, tady červená, to je míč.
Jo, dali jsme góla. Vyhráváme 1. Ne, v mě vyfrknout. Pod druhou díru. Jo, aspoň to se beru. Dali nám gól. Jako já dám gól. Ne. Já dám gól a oni hnedka nám potom dají gól. Ne. Hele, ale náš má. Ne. No, ještě reklamy. Takové jsou takové obrovitánské, já jsem teďka právě začal. A tak nám gól.